Mary, rozhodně nemám žádný nevyřešený problémy se vztekem. No nic, pojď si trsnout. Akali, že jo? Padnout do temnoty byl tak nějak můj styl. Pozérko. Hej, Kaiso, zkus nebejt tak sluníčková, jo? Je to vyčerpávající. Sara, budu se snažit rozdávat rány, jako ses ty snažila mě zachránit. Takže vůbec. Konečně ses přestala schovávat, Nico? Nebo je to jen jedna z tvých kopií s odvážným ksichtem? Zapracuj na těch výrazech ve tváři, Oriano. Nevypadáš vůbec překvapeně, že mě vidíš? Co má holka udělat, aby očistila zlo ze srdce svýho chlapa? Drž tu svou krásnou klapačku a bojuj, Rakane. Ha, už seš zase sama, Seno? Ráda bych potkala toho tvýho imaginárního kluka, o kterém pořád mluvíš. Ale ne, my máme na pondělí referát z literatury. To seš ty, Serafín, takhle zníš. Rozkošný hvězdný děťátko, pořád tak rozzářený očička. To se změní. Zoe, nakazila si mýho kluka zlem, to si vypiješ. Dobře, Ari, teď jsme si kvit. Ne, aby ses kvůli tomu vydala na cestu zla, Akali. Jak říkám, to je můj styl. Tohle ti přijde super, Saki? Vždyť se teprve rozehříváme. Smrt není konec, Kaiso. Počkat, pro tebe možná jo. Smrt není tak špatná, Sara. Horší je, když tě na pospas smrti nechají přátelé. Ty děláš mrtvou, Nico? Jo, tak neděláš. Šance na poražení zaji 0%. Rakane, můžeš se příště prosím tě vrátit s ryzím srdcem? My se toho šťastného konce dočkáme, kotě. Akorát ne dneska. Žádnej strach, Seno. Ten tvůj rytíř v zářivý zbroji tě přijde zachránit. Jo, počkat. Smůla, Serafín. Hele, třeba o tom budeš moc napsat písničku. Dopřejem ti pořádnej pohřeb strážců. Vypálíme tě do hvězdy, nebo tak něco. Holka nemusí být zlá, aby mohla zbožňovat zkázu. Někdo prostě rád sleduje, jak svět hoří, ale já ne. Ta roztomilá věžička mě nemohla zastavit. Já bojovala proti obřím vesmírným zrůdám. Jak jakože ti mě ta věž připomíná? Jo, protože padla. Moc vtipný, Saki. Zoe, přivedla jsi mě zpátky z mrtvejch a teď seš mrtvá. Vesmír má smysl pro humor. To nic nebylo. Ne, to já. Já to počítám. O, kotě, dej si čokoládu. No, tak to bych to měla dělat častějc. Nejspíš jo, jenže my jsme dva. Moc ráda pro tebe zabíjím. Rakane, nebudem se chlubit tak moc. Zasloužili si to, protože nejsou jako my. Kazíš atmosféru, kotě. Dobrá práce, lásko. Jenom ty, Rakane. Zapomněla jsem říct něco super, než umřeli. To nebyl hezký pohled. Říká se tomu záchrana vesmíru. Zkus to taky někdy. Jo, promiň, síla zvyku. Dobrá práce, Saki. Plácneme si? Lítáš příliš blízko k hvězdě. Chvíle ticha. A chvíle skončila. Jo, tak ty umíráš. To já znám. Láska vždycky prozáří temnotu. Hej, ty chaosácká potvoro. Mě zlo slušilo mnohem víc. Ha! Ha! Hu! Ha! Pár si jich dej, ale zbytek schovávám pro Rakana. Hej! Dávej bacha, ty mlsoune! K tomuhle tě navedl Rakan? Víš, že nesnáším hloupý vtipy. Saki, přestaň se chovat roztomile. Budu mít vrásky od smíchu. Usmívej se a přikyvuj, lásko. Myslím, že teď bysme se měli smát. Možná budu zase zlá, jen kvůli tobě. Ráda tě nepoznávám. Proč teď? Prostě se drž plánu. Ty hvězdní trubky mají vždycky plán. Když povraždíme temnotu. No to teda doufám. Hlídej, Horiku. No tak, jsme to přece my. Ty máš co říkat. Fungujou. Občas. Stejně máš rád improvizaci. Chtěla jsem bojovat proti temnotě, ale tvůj ksicht, ten si koleduje. A ty jsi kdo? Tohle si oblíkáš do bitvy? Tvoje volba. Fajn, ty hvězdná trubko. Pár základních pravidel. Žádný motivační proslovy, žádný třpitky a žádný náramky přátelství. My bojujem proti hvězdným strážcům? Ne, tohle mě nebaví. Hvězdní strážci jsou lidi, se kterýma pracuju a náš úkol je být úžasný a zničit temnotu. Dneska jsem se vzbudila a rozhodla se, že nebudu volit zbytečný násilí. Když teď někoho bodnu, bude to oprávněný. Zoe se snažila mě a Rakana odtrhnout, ale láska přemůže všechno. Teď zním jako strašná lama. S hvězdama toho mám spoustu společného. Lidi ke mně vzhlížej. Jo, a když se mě dotkneš, umřeš. Fajn,
takže jsem zase na straně první hvězdy. To je toho. Pořád můžu dělat chaos. Jo, jako za starých časů. Jseš připravený zachránit svět, Saki? Dneska mě všichni štvou. Jestli se něco zvrtne. To je nejdřív samá zábava a pak se musíš spojit do týmu a vyhnat temnotu z duše svýho kluka. Rakan zachránil mě, já zachránila Rakana. Je to začarovaný kruh. A tak se nám to líbí. Jestli mám naději já, tak má naději každej. I ty nejzoufalejší, nejubožejší, nejnudnější hvězdný lamy. Bejt hvězdnej strážce znamená, že musím poslouchat svoje pitomý svědomí. Je to otrava. Cítím světlo v těch, co padli. Je takový vřelý a brnivý. Nesnáším vřelý a brnivý. Jsem vážená členka hvězdných strážců. Přináším tolik potřebný sarkazmus. A taky perutí díky. Škola je dost těžká i bez těch návratů ze záhrobí a zachraňování světa. Nemáš někdy chuť zmlátit kámoše, i když složíš přísahu, že je budeš chránit? Jo, já taky ne. Ne, když jsou od tebe, Saki. Co mi na tom být dobrej chybělo nejmíň? Všechny ty motivační kidy. První hvězda volá, říká, že je čas se přeskupit. Nemůže prostě poslat zprávu jako všichni ostatní. Tudle ty lamo, my jdem na nudle. Já mizím, ať si ty trubky kopou do kamenů. Neboj, Saki, vesmír tady pořád bude, až se vrátíme. Haha, málem jsem tě nachytala, že jo, Saki? Je čas na šprtání, viděla jsem první světlo. A upřímně, teda nic moc. Fajn, tak jsem umřela, jako by mě to někdy zastavilo. Jsem zase? Ne, pořád světlá a vykoupená. Temnota se bude muset snažit trochu víc. Mou mladistvou zář nejspíš neutlumí ani smrt. Vesmír pořád potřebuje zachránit? Pitomej vesmír. Byl mi Rakan na pohřbu? Brečel? To bych mu radila. Jsem v pohodě, Saki. Nestrachuj se. Takhle nějak vypadá maturita? Tahle moc. Temnota se asi přeceňuje. Zesílit znamená pomstit se. Jo, ale ne ve zlým. Já, že celá zářím? Je, díky, Saki. Pomoc, ne? Hej, bacha, nepřítel něco kutí. Hned jsem tam. Čekáš na placáka? Máš dobrý vkus. Tak asi dík. Super, teď se musím snažit. Je, nakupování. Neokradla jsem tě někdy? Žádný strach, teď jsem převážně hodná. Můžu platit naturáliema? Mám emocionální závaží, kterýho bych se ráda zbavila. Nebudu tuhle moc používat ke zlu. Nebudu tuhle moc používat ke zlu. Trapný! Posaď se! Nemrzí! Vidíš hvězdy? Chcípni temnoto! Láska a světlo! Bouře hvězdný záře! Tak... Trapný nebez Rakana. Čím jako? Misku nudlí od nudlovýho byla? Fuj, Rakane. Ne, to je... Vážně? Tak povídej. To je přece účel. Zatancuji jim. Teď na to zrovna nemám čas. Tak nějak. Jo. Nechutný. Já tě viděla. Všichni tě viděli. Chceš to roztočit? Vážně, brouku. Teď na to není vhodná chvíle, Rakane. Čau. Vážně? Dokud nepadneme. Blbá přísaha. Budu to brát jako že ne. Budeme pořád naživu. Použil jsi tajný volání, je všechno v pořádku? Tak určitě. Už nikdy bych nebyla celá. Ten nejhodnější. To je ale překvápko. Opravdu se vrátíš? Ty bys tohle měl vědět. Co? Jo, dobrý. Musí to bejt. Ty jsi zapomněl plán. Ráda bych se tam vrátila. Jo. Jo. Mají moc práce s vymýšlením fórových ptačích budek, protože jsou to totální tupouni. Za co? Dobrá odpověď. Zeptej se mě zítra. Teď ne. Další cesta, další obzor. Máme na to. Já vím. Je to skoro až nechutný. Je nádherná. Proč tak vrčíš? Ne, ani ne. Ne, to není pískání. Fajn, tak řekni Rikuovi, aby odložil ten hřeben. To myslíš boty? Jo, ale klidně mi to řekni znova, protože pak už by ses mě neptal. Musíme pokračovat v cestě. Myslíš nebo to víš? Všichni na mě spolíhaj. Vypálila bych tenhle svět do základů a z popela bych postavila hrad, kde bych žila sama na věky věku. Víc než včera, míň než zítra. Mně taky ne. Co je, Rakané?
Vždyť už zase někam trajdáš. Oh, díky, lásko. Ukaž, jak umíš třást pírkama, brouku. Jsi v pohodě? Pamatuješ si únikovou cestu? Miluju tě. Hlavně buď opatrnej. Hej, potřebuju tě tady. Zapomeň na to, jdi klidně tamtudy. Lásko, co jsem ti říkala? Cekne ti to zlato. Pamatuješ si náš plán? Lásko, co to děláš? Přátelům jsem odpustila, ale nezapomínám. Já se nestratila, Saki. Hlídat hvězdy je moje práce. Soudit lidi je jen koníček. Světlá nebo temná, vždycky budu mít svoje vesmírní nože. No tak, Saki, pojď za školu. Chce se mi zvracet. Tohle je štěstí? Myslím, že z toho všeho dobra dostávám kopřivku. Sim tě, temnota je tak zastaralá. Největší tma bývá před úsvitem. Nebo tak něco. To, že poslouchám první hvězdu, neznamená, že se mi to musí líbit. Já nebyla zkažená, byla jsem zlá. To je rozdíl. Na těch pírkách nabitejch první hvězdou něco je. Maj prostě jinou sílu. Můj vztah k temnotě je složitý. Plácnu si s tebou, až uděláme něco super, Saki. Láska je krásná. Nepříjemně, otravně, krásná. Utužování vztahu není nic pro mě. Fakt ne. Temnota, to sotva. Když na něčem fakt záleží, tak se za to per. Dobře, přiznávám. Je to docela zábava. Přátelství není jako písemka, je to složitý. Hned se vrátím, Saki. Stydnou mi nudle. Rakané. Já na toho chlapa budu muset dát štěnici. Jestli nejsi připravený. Přísahám, že mě jednou přivedeš do hrobu. Pamatuješ, jak jsme byli na té vzdálené planetě? Jizvy mi přijdou sexy. Jsi se mnou šťastnej, rakané? Musíš být víc opatrnej. Kam jdeme? Odlákej jejich pozornost. Kdybys mě potřeboval, zapískej. Umíš pískat, že jo? Jestli se rozdělíme, najdu si tě. Mám štěstí, že tě mám. Tak jo, to posledně byla prostě moje vina. Na co jsi sakra myslel? Jsem tak unavená. Ne, prostě ne. Přestaň bojovat, nejde ti to. Ty ještě stojíš? Snažíš se vůbec? Chcípni, trubko. Může to už skončit? Mám mít výčitky? Ukaž jim, Saki. Hvězdy nikdy nepohasnou. Nažer se světla, trubko. Světlo a temnota. Postarej se, aby si to pamatovali. Dneska jsi rozkošnej. Můžu se přidat, rakane? Kreju ti záda. Jak je to dlouho, co jsme naposledy tančili? Jdeš do toho? Používej slova. Bavíš se tam hezky? Pojď jim ukázat, co dokážeme. Tohle mi připomíná naše první rande. Dneska mi všichni lezou na nervy. To je pořád ta samá bitva. Ty ne, brouku. Jen když si to budem chtít užít. Jednoho z nich. To nešlo přehlídnout. Ty víš, že jo. Teď už jo. Něco vymyslím. Nemůžeme to řešit pozdějc. Rakan se vždycky tak rozvášní. Obdivuju tvoje nasazení. Ani jednoho. Banda podivínů. Všechny!